Dobrý den. Dnes se budeme zabývat názvoslovím kyselin. Kyseliny můžeme dělit třeba na anorganické a organické, ale ty anorganické většinou dělíme taky na bezkyslíkaté a kyslíkaté. A na tyto kyseliny, zejména na ty kyslíkaté, se dneska zaměříme. Ale ještě předtím několik informací o kyselinách bezkyslíkatých. Kyseliny bezkyslíkaté jsou v podstatě roztoky plynů, například halogenovodíků, nebo kyanovodíků, nebo selenovodíků, nebo syrovodíků. Jejich vzorce, které neodvozují od běžných koncovek názvosloví, ale vždy z názvu, pokud je ten název takový, že se nepoužije triviální, jako třeba u kyseliny syrovodíkové, nepoužiju pojem sulfanová, ale použiju pojem syrovodíková, tak vždycky v tom názvu slyším nebo přečtu slůvko vodíková. Vodíková, tam je i koncovka ová, v tomhle případě to není koncovka pro oxidační číslo 6. To vodíková mi jenom řekne, že v té kyselině je vodík buď 1 nebo 2 nebo jiný počet. Já jenom pro orientaci napíšu teď vzorce některých běžnějších bezkyslíkatých kyselin. Takže dám stejnou poznámku, slovo vodíková. Slovo vodíková je název, takže podle toho poznáme z názvu, že se jedná o bezkyslíkatou kyselinu. Halogenovodíkové kyseliny jsou roztoky plynných halogenovodíků ve vodě, ale píše se vzorec stejný jako u halogenovodíku. Vodík má 1, fluor má -1, takže kyselina fluorovodíková má vzorec HF. Úplně stejným způsobem utvořím vzorec kyseliny chlorovodíkové, bromovodíkové, jodovodíkové. Kyselina syrovodíková neboli sulfanová má vzorec H2S. Proč? Zde se počítá s běžným oxidačním číslem síry v sulfidech. Takže síra v sulfidech má -2, vodík má 1, 1 nesepisujeme, absolutní hodnotu -2, tedy kladnou dvojku, sepíšeme k vodíku. Takže vzorec kyseliny syrovodíkové je H2S. Kyselina selenovodíková je v podstatě obdoba kyseliny syrovodíkové, akorát, že místo síry napíšu selen, takže H2SE. No a kyselina kyanovodíková se skládá z vodíku, uhlíku a dusíku. Tahle ta skupina má celkové oxidační číslo -1, tedy kyanoskupina, a vodík 1, proto jenom HCN bez sepisování čísel. Takže kyselina kyanovodíková je rovněž bezkyslíkatou kyselinou. Teď se pojďme podívat na kyseliny kyslíkaté. Já jsem zde napsal koncovky rodoženské, protože se jedná o kyselinu. Přičem vidíte tady kyseliny s koncovkou natá, škrtlé a kyseliny s koncovkou ičelá taky. Kyseliny s těmito koncovkami, kyslíkaté kyseliny s těmito koncovkami se běžně nevyskytují. Z těch kyselin vám ovšem jednu napíšu, kdyby náhodou existovala, protože existují její soli, takzvané osmičelé. Takže kyselina osmičelá, to vám potom napíšu, by měla vzorec, který za chvilku odvodí. Začneme koncovkou na. Příkladem kyseliny s koncovkou na je třeba kyselina chlorná. Je běžná součást některých dezinfekčních prostředků, například savan. Její vzorec tvořím tak, že zapíšu nejdřív vodík, potom kyselinovodný prvek,
to je chlor, ten je řečený přídavným jménem, a nakonec kyslík. Podle čeho jsem poznal, že je to kyslíkatá kyselina? V názvu neslyším slůvko vodíková. Slyším tam koncovku názvu slovy, to je tahleta. Vodík a kyslík mají v těchto kyselinách, těch běžných kyslíkatých kyselinách, svá stálejší oxidační čísla, která mají kyslík stejné oxidační číslo, jako má v oxidech, to znamená -2, a vodík, jako má ve většině sloučení, tedy +1. Chlor podle koncovky na nebo jiný má 1. Aby byl dotržen, nebo aby bylo dodrženo pravidlo, že součet oxidačních čísel všech prvků ve sloučení se rovná 0, sčítá 1 + 1 plus -2 a to dá dohromady 0. Takže v tomto případě mi stačí umazat jenom tato oxidační čísla a mám vzorec kyseliny chlorné. Kyselina chlorná je HClO. Chlor natás vyskytuje, ale mohli bychom narazit třeba na kyselinu dusitou. Kyselinu dusitou utvořím podobným způsobem. Tady napíšu vodík, napíšu dusík a kyslík. Vodík má oxidační číslo 1, dusík podle koncovky ITA 3 a kyslík méně 2. 1 a 3 jsou 4, děleno 2 jsou 2. Dělám zkoušku, 1 x 1 je 1, 1 x 3 jsou 3, 1 a 3 jsou 4, 2 x -2 jsou -4. -4 plus 4 dá dohromady 0, tedy vzorec je úplný, součet všech oxidačních čísel je roven 0. Kyselina s koncovkou ičitá, známe ji v sycených nápojích, například kyselina uhličitá. Napíšu značku vodíku, značku uhlíku a značku kyslíku. Vodík má oxidační číslo 1, uhlík má oxidační číslo 4, podle koncovky čítá, a kyslík méně 2. 1 a 4 je 5, děleno 2 by dalo 2,5, ale my potřebujeme malá celá čísla, takže zdvojnásobíme počet vodíků. U všech koncovek rozsudá oxidační čísla si zapamatujte, že bude základní počet vodíků v molekule 2. Tedy u všech ostatních, tedy u koncovky ovy i u koncovky učelí, bychom dali vždy po 2 vodících. Takže 2 x 1 jsou 2 a 4 je 6, děleno 2 jsou 3. Vzorec kyseliny uhličité bude H2CO3. Kyselina s koncovkou ečná, mohl bych dát třeba kyselinu chlorečnou, napíšu vodík, napíšu chlor, napíšu kyslík. Vodík má 1, chlor má podle koncovky ečná 5, kyslík méně 2. 1 a 5 je 6, děleno 2 jsou 3. 3 se píšu ke kyslíku. 3 x -2 je -6, 1 a 5 je 6. -6 plus 6 dá dohromady 0. Takže vzorec je rovněž správně, stačí umazat oxidační čísla, která se běžně do vzorce nepíší a má vzorec kyseliny chlorečné HClO3. Kyselina s koncovkou ičná, známá kyselina dusičná. Napsal jsem vodík, dusík a kyslík. Vodík má 1, dusík má 5, kyslík méně 2, tedy obdoba kyseliny chlorečné. 6 děleno 2 jsou 3. Zkouška 3 x -2 je -6, 1 a 5 je 6, -6 plus 6 dá dohromady 0. Umažeme oxidační čísla
A máme vzorec kyseliny dusičné. Kyselina s koncovkou ová rovněž velice známá a často užívaná. Kyselina sírová. Automaticky už dávám dva vodíky, síru a kyslík. Vodík má 1, síra podle koncovky ová 6, kyslík méně 2. 2x1 jsou 2 a 6 je 8, děleno 2 jsou 4. 4 se píšu ke kyslíku. 4x méně 2 je minus 8, 1x6 je 6, 2x1 jsou 2, 2 a 6 je 8. Minus 8 plus 8 dá dohromady rovněž 0. Umažeme oxidační čísla a máme vzorec kyseliny sírové. Kyselina sírová, její molekula, se skládá ze 2 vodíků, 1 síry a 4 kyslíků. Kyselina s koncovkou istá. Mohla by to být třeba kyselina jodistá. Vodík, jod, kyslík. Vodík má 1, jod má 7, kyslík má méně 2. 1 a 7 je 8, děleno 2 jsou 4. Zkouška, 4x minus 2 je minus 8, 1 a 7 je 8. Minus 8 plus 8 dá dohromady 0. Umažeme oxidační čísla a máme vzorec kyseliny jodisté. Kdyby existovala kyselina osmičela, její soli existují, podotýkám, tak by měla následující vzorec, protože IČLA je koncovka pro sudé oxidační číslo, dáváme automaticky 2 vodíky. Osmium má značku OS a kyslík O. Takže vodík, osmium, kyslík, vodík má 1, osmium má 8 a kyslík má méně 2. 2x1 jsou 2 a 8 je 10, děleno 2 je 5. 5x minus 2 je minus 10. Minus 10 plus 2x1 a 8, tedy minus 10 plus 10, dá dohromady 0. Umažeme oxidační čísla a máme vzorec kyseliny osmičelé. Kdyby existovala, měla by takovýto vzorec. H2OSO5. Tak to by byly ty základní kyslíkaté kyseliny. Do dalších kyslíkatých kyselin se teď pouštět nebudeme. I když možná, že by stálo za to připomenout, že existují kyseliny s větším počtem vodíků, než je 1 nebo 2. Z takových těch častěji užívaných je to třeba kyselina trihydrogenboritá. Tam přímo v názvu slyšíte, kolik je tam vodíků. 3 hydrogen znamená 3 vodíky. Napíšu její vzorec sem na bok jenom. Trihydrogenboritá, takže na úroveň kyselin s koncovkou ita, H3BO. Vodík 1, bor podle koncovky IT3, kyslík minus 2. 3x1 jsou 3 a 3 je 6, děleno 2 jsou 3. 3x minus 2 je minus 6, 1x3 jsou 3, 3x1 jsou 3, 3 a 3 je 6. Minus 6 plus 6 dá dohromady 0. Takže kyselina trihydrogenboritá má vzorec H3BO3. No a potom třeba, když je u koncovky ečná, kyselina trihydrogenfosforečná, rovněž nám 3 vodíky, značku fosforu, značku kyslíku. Vodík má 1, fosfor podle koncovky ečná 5, kyslík minus 2. Kolik zde budeme mít kyslíku? 3x1 jsou 3 a 5 je 8, děleno 2 jsou 4. Takže 4 kyslíky. Zkouška, 4x minus 2 je minus 8. 3x1 jsou 3 a 5 je 8. Minus 8 plus 8 dá dohromady 0. Vzorec kyseliny trihydrogenfosforečné je tedy H3PO4. 3 vodíky, 1 fosfor, 4 kyseliny. Zkusím napsat ještě obecné vzorce kyslíkatých kyselin. Takže kyselina s koncovkou
s koncovkou na by měla obecný vzorec HNO. Kyselina s koncovkou i ta obecný vzorec HNO2. Kyselina s koncovkou ičitá H2NO3. Kyseliny s koncovkou ičná nebo sečná HNO3. Kyselina s koncovkou ová H2NO4. Kyselina s koncovkou istá HNO4. A kdyby existovala kyselina s koncovkou ičová H2NO5. Tak, děkuji vám za pozornost a doufám, že jste aspoň trochu naslouchali a úspěšně vzorce kyselin zvládnete.